Po několika letech klidu museli Svitavy opět bojovat s velkou vodou. V pondělí 16. srpna se kolem 18. hodiny přes město přehnal silný přívalový déšť. Největší nápor přišel do města ze směru od Koclířova, kde průtrž spláchla půdu z čerstvě zoraných polí. Nejbližším místem po spádu je viadukt pod železniční tratí a navazující ulice pod viaduktem. Tudy se během několika minut prohnaly tisíce kubíků vody a bahna. Škody jsou ale horší díky tomu, že zde právě probíhají opravy vozovky s rekonstrukcí inženýrských sítí. Proud cestou spláchl ještě štěrk, zeminu a materiál ze stavby. Velká část bahna pak zůstala dole na křižovatce u autosalonu. Sami jste viděli, že tady se komunikace zneprůjezdnila, museli jsme různě reagovat na tyto situace, potom strážníci monitorovali další záležitosti, kde by eventuálně mohly být další škody a jsou škody, tak samozřejmě dáváme vědět o těchto věcech technickým službám. První varování vydal velitel městské policie na základě sledování záběrů kamerového systému. Telefonicky byl informován starosta města jako předseda povodňové komise a dále jednotky profesionálních a dobrovolných hasičů, stejně jako policie České republiky. Na těchto záběrech je dobře vidět, jak voda během několika minut vystoupala až téměř k okrajům protipovodňových zdí. Na všech těch postižených místech jsem. Aha, a kde odhadujete, že budou největší škody na městském majetku? No, na městském majetku bude škoda tady na těch silnici, ale to je stavba, ale to není tak důležité. Důležité je teďka pomoct lidem. Já jsem to viděl právě taky. Najednou vidím na ty louce tady, jak se valila vlna, kváhnila. Říkám, co to je, než mě to docvaklo a už to bylo tady na terase, už voda stoupala. Teď do chaty to hrklo, že jo? Těžce postiženy byly suterény několika rodinných domů. Například zde obyvatelé zažili minuty hrůzy, kdy slyšeli, jak auto ve zcela zatopené garáži tlouklo střechou o strop. Obrovské škody utrpěli majitelé dílny a cukrárny v tomto domě, který se začal plnit řídkým bahnem a hasiči museli cestu živlu uvolnit rozbitím dveří. V současné době už vlna prošla a začínáme s odčerpáváním vody. Bohužel teda nejvíc to odnesly Svitavy. Co se týče dalšího směru na Hradec, tam je situace v celku v klidu, tam je voda v korytech tak, jak má být. Takže skutečně tady z těch polí jsou ty škody největší a víceméně se týká tady té části lány. V terénu máme dvě cisternové automobilové stříkačky, máme samozřejmě nasazený čerpadla a v současné době ve spolupráci s dobrovolnýma jednotkama likvidujeme ty následky, hlavně teda čerpáme z baráku, samozřejmě jsou dál zaplavený bazény, zahrady, na to se určitě dostane později. Tady v té části okolo Apexu, okolo Škodovky, tyhle ty baráky, které jsou u silnice, ty vlastně těma ta vlna protekla, takže tady bylo určitě přes metr vody v těch barákách, nebo spíš bláta než vody. Takže tady teďka probíhá to hlavní čerpání, protože, jak říkám, přítok už se ustálil, ale sklepy a suterény jsou zaplavený, takže potřeba je nejdřív pomoct těmhle lidem a potom se postupně bude zajíždět do garáží sklepu, které jsou už na tom podstatně líp než tady tyhle ty domy. Ve spolupráci s dobrovolnou jednotkou si myslím, že to zvládneme. Dalším postiženým místem byla čerpací stanice na příjezdu od Moravské Třebové. Tudy přišla do města další, menší vlna. Kvůli nánosu bahna musel být zcela přerušen provoz. Nádrže s pohonnými hmotami zůstaly naštěstí neporušeny. Toto jsou záběry z budovy policejního ředitelství, kde je vidět, jak se bahnitá voda valila po silnici přes kruhový objezd a následně vlévala do řeky Svitavy. Ostatně kruhový objezd je pod vodou při každém větším dešti. Od povodní, které přišly v roce 1997, se ve Svitavách připravují a realizují protipovodňová opatření. Bylo vytvořeno několik velkých poldrů, ke zvýšení retenční schopnosti se odbahnil rybník Rosnička. Rozšířilo a upravilo se koryto řeky Svitavy, chystá se další poldr v Lánech.
Účinnost dosud provedených staveb se už několikrát potvrdila. Jak je ale vidět, ani investice za celkových 140 milionů korun nezaručí 100% ochranu před náhlými přívalovými dešti. Jednou z dosud rizikových zón je právě území ve Svitavách Lánech, severně od železniční trati. Pamětníci navíc tvrdí, že dříve zde bývaly jakési velké prohlubně či příkopy, které alespoň částečně dešťovou vodu zachycovaly. Ty byly ale zasypány při výstavbě železničního koridoru. Některé úpravy budou asi třeba také na úseku povrchové kanalizace. No tak tady ta zítka, buď když nepřeteče, tak to všechno vytéká kanálama. Tady je jeden kanál, všechno to blato jde kanálama ven. A máma to má všechno buď v zahradě, nebo pokaždé, když zaprší, tak ve sklepě. A nedej bože, když prší víc, tak to je všechno přes zítku a tady se nedá chodit. Že? To je prostě, tady pocať naposledy byla voda, tak to je osekaný. Když si to vemete, tak to je metr nad terénem. Že? A tady to jste říkal, že to vždycky vyrazí ty kanálový mříc? No, kolikrát třeba jsme ty kanále, ty dekly museli vrátit, aby tam nikdo nespal. To je takový tlak, že ten kanál vyrazí ven. No. No, půl roku tady takhle je, že jo, si musí všechno uklízet sama, nebo jí pomáháme, jo. Tohle je ještě dobrý. Fakt je ještě dobrý tohle.